Tento týden v ulici. Uvidíte se dneska se Šimonem? No tak to doufám. On ti třeba může říct, že jsem si to vymyslela. Mě Sara řekla, že se si pokusil svést. A kde je teď? Vrátit čas nejde. Jak to bylo? Vy jste. A v těžkých časech se chytáme do vlastních pastí. Já už to mám tak akorát. Umíre! A ti zavolám sanitku. Tenhle ten byt ti nedělá dobře. Stejně jako věční potkávání je v žena. Třeba bychom žili tak, jak jsme si to vysněli. Já se bojím, že už to nepůjde. Premiérové díly Ulice tento týden v 18.25 na Nově.